Dobrý den, já se jmenuji Petr Junek a jsem vlastně zakladatelem projektu Digital Evening. Ahoj, jsem Elena a tady to organizuju. Dobrý večer, jmenuji se Václav Vojtěch a jsem přednášející dnešního večera. Dobrý den, jmenuji se Kateřina Brechtová a jsem marketingová poradkyně. Ahoj, jsem Lukáš Jarmarek a jsem přednášející. Že bych chtěl poděkovat našim sponzorům. První bude Choco Loco, druhý je Lounge Bar, třetí je JDK.